to krut. Tak málo. Začíná to být nějaký menší, ty. Co se to děje? Upínají vodu. To je teda chváli, došla mi voda. Jo, zavíraj kanál. No, to si. Tady možná to půjde. No, jen tak. Tady to ještě ne. No, tady nějaká měrka. A podle mě mi dochází voda docela brutálně. Když už jsem mouknul vodno. No, tak to už teda fakt skoro nejde. Jako eskimáka už bych tomu neudělal.